Vítejte u zpráv z Ústeckého kraje s datem 21. dubna. Městská autobusová doprava v Litoměřicích bude od 1. května opět v provozu. Aktuální dění v litoměřické nemocnici a další dar od vietnamské komunity. Dobrovolní hasiči stáčeli druhou várku dezinfekce pro Litoměřičany. Kemp u Chmelaře v Úštěku v nové sezóně nabídne řadu vylepšení. České Středohoří je rájem pro kriticky ohrožené koniklece. Knihobudka v Zanádraží v Ústí nad Labem opět půjčuje knihy. Život v České republice ochromený pandemií koronaviru se začíná vracet k normálu. Reaguje na to i město Litoměřice. Pokud se epidemiologická situace nezhorší, začne 1. května jezdit městská autobusová doprava. Ta byla ve městě zastavena 17. března. Byli jsme v podstatě i prvním městem v České republice, které k tomu přistoupilo. Já, když jsem se díval na provozy autobusových doprav v jiných městech, tak stejně došlo k takovému poklesu, že v podstatě autobusovou dopravu cestuje prakticky 20% původních cestujících. To rozhodnutí se ukázalo jako správné, nicméně doba pokročila, život začíná vracet do svých kolejí, občané volají po obnovení autobusové dopravy, rada města proto projednala tento požadavek s přihlednutím na hygienická opatření. Rada města shledala, že je to možné při dodržení hygienických doporučení, které doporučuje hlavní hygienik České republiky, takže od 1. května dojde k plynulému nástupu a obnovení autobusové dopravy na území města Litoměřice. Městská autobusová doprava bude jezdit v plném rozsahu a podle aktuálních jízdních řádů. Autobusy byly dezinfikovány a řidiči budou vybaveni dostatečným množstvím ochranných pomůcek. Nastupovat budou cestující pouze zadními dveřmi. Hlavně teda mi dovolte, abych teda jménem nemocnice, tak samozřejmě s tím, abych vám teda moc poděkoval za váš další sponzorský dar, který jsme tedy od vás obdrželi, moc si toho vážíme. Další sponzorský dar v podobě materiální a potravinové pomoci obdržela litoměřická nemocnice od zástupců vietnamské komunity na Litoměřicku. Vietnamští podnikatelé i soukromé osoby rozdali v minulých týdnech mnoho kilogramů ochranných pomůcek, dezinfekčních prostředků a potravin zdravotníkům, hasičům, strážníkům, policistům i pro potřebu městských úřadů. Litoměřická nemocnice čelí koronavirové krizi zatím bez větších problémů a daří se jí zajišťovat kompletní zdravotní péči lidem postiženým nemocí COVID-19 i dalším pacientům. My jsme moc rádi, že se podařilo tu vlnu nárůstu postupně zastavit a to do jisté míry samozřejmě se týká i naší nemocnice. Situace ale je samozřejmě nadále složitá. Musíme neustále zajišťovat veškerá pracoviště, která byla rekonstruovaná a vyčleněná pro právě řešení nákazy COVID-19. Jsme zatím rádi, že se to daří, i když nemusíme si nic zakrývat. Personálně obsadit a zabezpečit všechna tato oddělení je velmi náročné. A bylo nutné počítat s tím, že samozřejmě takové ty základní zásadní omezení, která byla na začátku, nelze držet takhle dlouho a opakovat je po několika dalších týdnů. I my postupně začínáme přicházet s jakýmsi rozvolňováním v současné době našich opatření, a to zejména vůči ambulantním pacientům, kde bylo možné odložit některé ambulantní výkony, respektive některé ambulantní ošetření ambulantních pacientů, ale je třeba k něm opět znovu přikročit, tak jak se to komunikuje samozřejmě i na úrovni České republiky a ostatních zdravotnických zařízení, tak i u nás. My tento týden chystáme připravit zkušební provoz pro zahájení a obnovení činností některých ambulantních provozů, ale musíme si samozřejmě sami vypočítat tu kapacitu, abychom na to personálně stačili a dokázali samozřejmě zabezpečit i veškerý logistický a epidemiologický provoz nemocnice. Vedení nemocnice zároveň ujišťuje, že její návštěvou nepodstupujete žádné větší riziko nákazy koronavirem. Samozřejmě můžu potvrdit, není na místě, aby se lidé obávali nějakého zásadního nebezpečí týkající se nákazy COVID-19 v rámci tedy činnosti nemocnice. Ano, zde máme pozitivní pacienty, to je nutné s tím počítat, ale jsou na vyloučených a chráněných pracovištích, to znamená na izolovaných pracovištích. My tomu neříkáme infekční oddělení, to nemocnice nemá, ale je to covidové oddělení a samozřejmě při dodržení všech epidemiologických pravidel, která jsou nastavena. A samozřejmě očekáváme, že i tak se budou chovat pacienti, kteří budou přicházet samozřejmě s mírným
takovým tím pocitem té opatrnosti, to je vždycky na místě, to samozřejmě doporučujeme. I oni musí dodržovat samozřejmě některé zásady a k tomu bych je samozřejmě rád také vyzval. Zdravé město Litoměřice, iniciativa Liťák si pomáhá a dobrovolníci připravují další várku antikovidu pro Litoměřice. Mnoho litrů dezinfekce bude podruhé již brzy k mání na tržnici Felixe Holcmana a velký podíl na tom budou mít i tentokrát litoměřičtí dobrovolní hasiči. V současné době teda už stáčíme čtvrtou báry, takže 4000 litrů až ji dotočíme bude. Takže v našem případě je to, že se vlastně ta bárie sem doveze. Musíme si teda improvizovaně dát na ty palety, protože aby jsme byli schopni stáčet, dáme si tam kohout a vlastně pak provádíme nalévání těch, máme tu ty 5-litrový kanistry a pak ty litrový teda. A vlastně kluci tam je rozdělený, že ty velký se nalívají přímo z té bádie a ty menší ty litrovky pak si rozlívají ještě do 25-litrových malinkých kandiáčků, aby to nějakou mělo postoupnost a fungovalo to. Takže to jakoby je takový kolotoč a pak závěrečná parta tam dává etikety a takže 8 lidí je tady bajvoko, plus minus se to jak točí, že záleží kdo jak může. No. Na příliv turistů se připravuje také kemp u jezera Chmelař v Úštěku. Do nové sezóny bude vstupovat s 18 parádně vybavenými, zrekonstruovanými chatkami. Lidé, kteří na dovolenou přijedou právě sem, se mohou těšit také na slevy a na kulturní akce, které jim pobyt bez pochyby zpříjemní. Je připraven nový ceník, který by ale neměl znamenat nějaké razantní zdražování, naopak by měly, budou hostům poskytovány slevy na týdenní pobyty, na pobyty mimo sezónu, jelikož prodlužujeme v letošním roce sezónu. Začínat nám měla už 15. dubna, nakonec tedy bude pravděpodobně začínat 8. června, vzhledem ke všem opatřením a nebude nám končit v září, ale až 31. října, tudíž hosté budou mít možnost ubytovat se ještě do tohoto datumu. Čekáme lidičky, které by mohly přijít, protože, jak se říká, do toho zahraničí půjde lidí méně. A myslím si, že kemp Úštěk je vyhlášený, protože město jako takový se o to stará velmi dobře. Za tady to vedení je to velmi, velmi, velmi skvělý tady. Chatky opravujou, staví nový chatky a tak dále. Areál kolem jezera Chmelař bude mít v budoucnu i vlastní studii rozvoje, aby se naplno využil veškerý jeho potenciál. Město ale intenzivně pracuje také na dalších projektech. Těch projektů připravovaných dalších je velká řada. Vlastně pracuje se na projektu opravy bývalé chmelárny na sportovní centrum. Dále připravujeme opravu vlastně základní školy a rekonstrukci školní družiny a školních dílen. Rovněž máme také přislíbeny finanční prostředky na zřízení komunitního centra a jeho opravu. Tam teprve teda budeme žádat na opravu o finanční prostředky, na opravu komunitního centra budeme teprve žádat. První kulturní akcí v nové sezóně, která by na Chmelaři měla proběhnout, je tradiční pirátský víkend. Pokud to nepřekazí koronavirus, piráti budou v Úštěku v pátek 17. a v sobotu 18. července. Přípravy na jejich příjezd už jsou v plném proudu. Víte, že na Litoměřicku se daří i kriticky ohroženým rostlinám? Jednou takovou je koniklec otevřený. Kvete brzy z jara, když se příroda teprve probouzí k životu. Abyste nebyli zklamáni, vydejte se za touto rostlinou jen ve slunečný den, jinak najdete jen zavřené květy. A mějte na paměti, že koniklec otevřený je nejen chráněný, ale také jedovatý. Jedná se o dlouhověkou rostlinu, která na jednom místě roste desítky let. Koniklec otevřený je velice vzácný druh, patří mezi kriticky ohrožené druhy rostlin. V celé České republice existuje pouze 15 až 20 lokalit a tady na Litoměřicku jsou 4 z nich. Jedna je právě tady na Holém vrchu Uhlinné, další je na protějším kopci Hradiště, třetí lokalita se nachází na Křížovém vrchu a poslední, čtvrtou lokalitou je vrch Boreč na Lovosicku. Koniklec otevřený je velmi citlivý na změnu prostředí a v minulosti mu ublížilo také to, že velmi chutná lesní zvěři a bažantům. Ochránci přírody se proto koniklecům snaží pomoci. Tady na přírodní památce probíhá intenzivní management, který spočívá v tom, že se odstraňují křoviny, uvolňuje se další prostor pro rostliny a rostlinky, které tady jsou, tak se umísťují do takových ohrádek, který ochrání ty rostliny
před spásáním, před sezobnutím od bažantů, před sežráním od ovcí a srnek. Tím pádem dojde k získání semen, které se můžou šířit dál. Rostlinkám ty ohrádky nevadí, skrz ně můžou prolétávat včely a ochrání je to před tou větší zvěří. Na holém vrchu se vyskytuje také český koniklec luční. Je velmi vzácný, ale v českém středohoří se dá najít na více místech, třeba na Radobílu nebo na Lovoši. To je naší knihobudce. Přeju a tady vydrží co nejdíl. Zjistil jsem, že tady to je nejbezpečnější místo, je tady policijní stanice a je tady jedna kamera tamhle a 4 kamery bokem. Ještě před koronavirovou krizí se v Ústí nad Labem slavnostně otevřela knihobudka. Brzy však uzavřela krize a nařízená karanténa. Ovšem v těchto dnech je knihobudka znovu k dispozici, připravena půjčovat své knížky. Tento nápad vzniknul ve spolupráci s knihovnou. Říkali jsme si, že nestačí učit děti jenom sportovat, ale že chceme, aby ty děti sportovaly chytře. Takže právě proto v rámci obnovy a vytvoření nové náplavky nás napadlo udělat tady knihobudku a do budoucna bychom tady chtěli rozšířit portfolio dalších aktivit, tak aby to pro lidi bylo zajímavé a aby tady trávili čas rádi. Knihobudka je umístěna v zanádraží naproti inlineskating.cz obchodu Nastálo a o její chod se starají zaměstnanci společnosti. Poděkovat bych chtěl městským službám za možnost umístění knihobudky a zároveň také paní ředitelce knihovny, která vlastně s náma ten nápad vymyslela a realizovala. V současné době máme v provozu 8 knihobudek, takže není první, ale budeme rádi, když se budou i nadále rozšiřovat. Uvítáme náměty občanů, protože jedna knihobudka vznikla na městském obvodu úřadu Severní terasa. Je tam velmi využívaná a rádi bychom přivítali náměty, kam by rádi knihovny umístili. Velmi populárně je knihobudka v nákupním centru Globus, takže uvidíme, kdo si řekne a projeví zájem o knihobudku. Knihobudka v zanádraží je jedním z prvních projektů, který Ondřej Tor hodlá v Ústí nad Labem realizovat. Jeho hlavním cílem je, aby město zkvétalo a lidé v něm rádi trávili svůj čas a taky se do něj rádi vraceli. Smysl je přilákat co nejvíc lidí do Ústí, tak aby ho prostě měli rádi, aby to město tady bylo čistý, aby k němu měli nějakou sounáležitost, aby to tady měli rádi, aby z toho města neodjížděli pryč, aby tady zůstávali. Knihobudka v Ústeckém zanádraží funguje každý den, vždy od 10 dopoledne do 6 do večera. Pro regionální televizi Ústecko, Renáta Filipi. Skalní města, unikátní geologické útvary, strmé stěny, rokle a soutěsky, říčky i krásná údolí, hluboké lesy i kaňony Labe. Tím vším je České Švýcarsko, jedinečná krajina, kterou vytvořila příroda na Děčínsku. Jako národní park bylo vyhlášeno v roce 2000, jeho symbolem je nejznámější skalní útvar Právčická brána. Má status národní přírodní památky a jde o největší pískovcovou skalní bránu v Evropě. Výchozími nebo naopak cílovými body či jen zastaveními na trase mohou být města a obce počínaje Děčínem přes Hřensko, Chřibskou, Brtníky až třeba po Jiřetín pod Jedlovou. Všude tam můžete obdivovat nejen krásnou přírodu, ale prohlédnout si i historické památky, lidovou architekturu, navštívit rozhledny, muzea i kulturní akce. České Švýcarsko je krajinou, která uchvátí každého.